Spíš pozitivně, myslím si, že i v osobním životě je velice spokojená v současné době. Hlavně ten její náklon je úžasný, ale o 0,4 je zatím pomalejší, než byla. Se lehoučce posunete těžiště dozadu, a to i v porovnání s Petrou Vlhou. Tak trochu stáhla, ale pořád to ještě na Petru Vlhou. Tady na té rovině zase do toho víc šlapé. O 0,1 sekundy ztrácí na slovenskou závodnici. Dobré, krásný závod. Nicméně musím říct, že i co se mi dostali tréninkové jízdy.